ostatní psi stejného plemene, tak tady máme shodný, se budou chovat stejně. Jo? Každý pes je individuální i v rámci toho plemene. Tady bych vám mohla říct něco o komunikaci psů. Tady vidíte Bolta a je to strategie flirt. My jsme si říkali, že jsou teda 3F, ale tohle je nějaký 5F a to je flirt. Bolt je hluchý, on je stejně neslyší, ale vidíte, jak vrtí ocáskem. A bylo tam ten moment toho počurání, jo. Ten moment počurání je takový to jeho odstresování, už vás nebudu řešit, seru na vás, jdu zas pryč. Jo, vidíte, vyčural se, šel pryč a čuchá si. Ty psy tady takhle jako, tak nějak jako koexistují a jsou naštvaný, že si jich Bolt nevšímá. Je to z toho důvodu, že tyhle ty psy jsou strašně agresivní za plotem, ale oni jsou vyvedený z jeho strategie, protože většinou ten procházející pes na ně štěká, vrčí, majitel na něj, nasmíš, dělej, pojdeme. A je to takový stresový. A vidíte, že Bolt nasadil tu strategii toho flirtu a oni jsou z toho úplně vedle. Jo, kdybych já na něj křikla, no nechuť tam, tak bych přilejvala pomyslně ten olej do toho ohně. Ale já jsem věděla, že Bolt to prostě vyřeší takhle po bolťovsky, jo. Takový to, mám něco na lehátku, jak vlastně zpívá ta skupina Horký, že slíže, jo. Přesně tak a takhle by to mělo vypadat. Vlastně ochočte si ty psy, který na vás nejvíc štěkají. Je to blbý, ale třeba snažte se je zpřátelit, protože mně se stává, že chodíme vedlejší ulicí a tam na nás ty psy hodně štěkali a páníček na ně používal vzduchovku. Pš, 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 pš. Takže snažte se ty psy ochočit takhle, aby na vás furt neřvali a páničkové zas od těch psů nebyly na vás naštvaný. A klidně, nebojte se, pokud to jde, je nakrmit, udělat z nich kamarády. Tak jo, teď jsme úplně odbočili, mě tady brečí dítko. Mějte se rádi, bavte se svým psem. A pokud chcete další pokračování takhle ze života, teď vidíte, že jsme úplně odbočili, myslím si, že to je hrozně důležitý, abyste viděli, jak ty psy můžou komunikovat v běžném životě, tak mi to napište. Budu moc ráda a udělám to tak, jak vy si budete přát. Tak jo, protože zpětná vazba je to nejlepší, co člověk může dostat. Ahoj!